Vítám vás u dnešního let's play, je tu se mnou kdo jiný než Chuggy. Nazdar! Čínám tady na S16, se mi to trošku laguje. Ty tvoje lagy Tady už jsme štvou. splachovali, to můžete vidět v minulém díle, že padly epický rukavice na 300. Zkusím arenku, silence. To je na bambulkově, ale bych mohl taky rád podzemku. To je můžu až za 38 lidí. Tam byl Zkus, bratranec. třeba dáš. Já tam tu houbičku můžu dát. Já si zkusím teda to podzemko aspoň na Krásná PS16. krypto. Další. Pojď. Je down! Je, luxus. Epic bodky na štěstí. Aj. No, tak aspoň do hvězdu. No, asi tak. Lepší než nic. Přesně tak, lepší Jsem než... šťastný Epic. Kde se to vlastně ještě neukazuje. Tak já zkusím ještě houbičku do kostěného bojovníka. Když tomu se musí bez šance, si myslím. To je docela překvapení, protože předtím, když jsem měl okřídlený, asi před 2 levlama, tak se mi to akorát, jsem mu ubral sotva půlku, ne? Aha, Tady no. jsem přihlášený a můžu na S3. Ty jsem taky dával podzemkou, už jsem se dobře čapal. Taky můžu něco očekávat. Arenku jsem prohrál, což není dobrý znamení. Hodil by se udělat ty 3 ledy. 2,5. Dost to lakotný gremlin. První pokus mu bylo 320 000. Já koupím, do kdy mám elity. 14. Elik na inteligenci mi končí zítra ráno. To není dobrý znamení. Já zkusím ještě jednu houbičku. A 3 si asi nechám na proklikání eliku. Zbytku dělají 220 000. No tak asi něco nastavím hospodu. Nastav hospodu a uvidíš. Přeskočím na S12. Přeskoč na S12. Dneska musím udělat tak 4 p. Co říkal? Jsem ti nerozuměl. Dneska musíme udělat tak 4 p. Kurňa. A už si aspoň vydal ty 4 páty z minula? Ale S12 nějak nejde. Ale už naskočilo. Tady jsem ještě dneska nebyl. Včera hodně. Zase nic. Projednat taky nic. Nic taky ne. Já už vím, proč mi to nechtělo naskočit. Proč mi to nechtělo naskočit. Se mi zeslabila Wi-Fi, ne? Signál. Na tom rostru jsem taky začal trošku nastavovat hospodu. Zkusím podzemkou. Tady ho asi vyzkoušej. O 700 000. Vlastně mám elity vůbec. To kdybych měl elik na inteligenci, tak to možná dám. Já zkusím, že asi nepadne. Nepadlo, tak tu houbičku si tu nechám. Až budu mít elíky komplet, tak by mohl padnout. Myslíš, že padne? Kdybych měl ten elík na inteligenci, tak asi padne. No. Tak třeba příště se podaří. Jaký bude asi za chvíli splachování? I u mě pak bude splachování. Je splachování za týden.
tu arénu. No, tu jsem prohrál, dneska se v aréně nedaří. Já tu zkusím nastavit malý quest, ještě se možná vrátím. Tak S8 portugalský, kde bych mohl sundat podzemko. Vylepším výdrž. Štěstí trošku. No a teď jsem to proklikal, ani nevím, co tu mám za věc. Křídlenej za goldy není ty. A to by se zrovna hodilo tuto dobu. A já to proklikám všechno. Tak mistrů... Mám na něj 5 pokusů toho domolit. Či vypadnou hned na poprvé 1500. 4700. A padnul, Padnul, kurňa. ale bez epiku. Ale ten epik se hodí. Teda ne epik. Kupič věc. Okay. Já nevím, já si zkusím ještě jedno podzemko. Zkus. Lovný gram. Ještě. A tak dám tam ještě tu houbičku. No ten trošku zalevlu a padne. Pepeho, tak to asi nesundu. Ty vole, já ještě nevyhrál jednu arénu v tomhle sporu. Na S6 Koukni na S6. až řeckou. Padnul už ten žongler. Ještě nepadnul potvora, ještě se mu nechce dolů. Ten za chvíli padne. Bude muset, no, nebo zavedu tvrdý režim na něj. No, ještě dneska nebyl. Mám připravený lík na obratnost, tak doufám, že padne. Třeba jo. To už mi to dlouho nespadly žádný věc. Řády. Kadem ho rozsekat, ještě. Toho mám hodně málo. Tam to tak na 600. Možná ještě trošku víc. Nebo 7%. Pak cechu. Sem. Křizosaurus. Ten nechce padnout. No ani teď asi nepadne. Bych asi potřeboval vyměnit ten kilometr. A nebo tu aspoň jednou nastavit celou hospodu. Tak tu má 16. Hlavní postava. Do cechu. Budeme mít útok na pandemii. Myslíš, že jí dáme? Uvidíš třeba, jo. No už jsme jí dali hodněkrát na to. No, když se přihlásí k údave. Už na to moc času teda nemá. Už ano, nemůžu moc napravit. No. Sice mu do toho už nechce vrátit peníze. Takže to chci prodat za 200 eur blázen. To by mě zajímalo, kdo by mu to koupil. Musím ještě 2 pokusy tady.
Varu bral pěkně a Mac zase hovno. No já taky ubírám hovno. No a když zrovna varu bereme, ale tak magickýma reklamem. Ještě jednu houbu. No zase. Ale já se tam vůbec to nedám. Stejně mám potom našetřený 20 milionů. Potom Oh. nový rukavičky. No tak už máme jenom 19 milionů. Nové rukavičky už mám 19. Arénu snad vyhrajem. Koruel. No tak to asi dneska mám fakt smůlu. Já zase No, ale jdu tak na- aspoň ty podzemka. Když už nic. Jak to nečuje. To za chvíli budu mít level 213. Takže Už jo. tedy naštěstí mám do 19. Na sílu do 33. Na výdrž do 25. druhý. Mm. Ten už bych potřeboval prodloužit. Jsem z záchodu vlastně házel. Když tady spachuju jo, za 6 dní, to asi udělám double spachování. Se z 12, ale z 16, nebo nevím. No, A možná ještě ode mě. tak kdy spachuješ ty? Já se ti hned kouknu. Myslím, že tak za 3, za 4 dny. Možná ani to ne. Vydrž, načítá se mi to. A naspěš. Ukaž. Za 3 dny přesně. Splachuju. Akorát nevím, kterou auru 13. Tak uvidíme. Já už nás 16 budu spachovat a budu 15. Což mi narostlo docela rychle, to. Tady do podzemka stejně nemůžu. Mně to vychází, že zhruba za od té 100, tak za těch 100 levelů dám tu auru 14. Co? Tě nepochopil. Jakože za uplynutí 100 levelů jsem získal auru 14 už. Takže za dalších 100 levelů by to mohlo být víc. No, potom už to... Ale v první arena, co se dneska dal. Tak to je úspěch. Já stojím quest aspoň. Ještě zkusit tu S12, skoknout ten elík asi nepadne. Do tu hubičku. Ale on padnul. Jaj. Štěstí. Přidlenej za goldy nepad. Ale tak to zkusím ještě tu hubičku tam dát. Ještě tady zkusím koupit elík. No tak snad padne. Třeba jo. Teď trošku extrém výtěž. Tak pojď. No tak teď jsem to úplně posral. No tak to už asi bude všechno dneska. Padne určitě v dalších let's play. Tak se loučíme a čus. Zdár.